Čest, synek. Dlouho jsme se neviděli. Nebo dlouho se neviděl tady. Neviděl. Po dlouhé době robíš co si? Chceme vědět, co Blašna. Co Blašna robí? Můžeme jim to říct? Takže ty spravuješ... tu hodím záběr, možná to bude takhle vidět, zlomím si ruku, nevadí. Hudson se to čte, myslím? Hudson Hornet. Je to Hornet? Ne, myslím, že to Hornet. Já myslím, že to není Hornet, ne, ale je to Hudson. Je to Hudson. Hudson, rozumíš? Takže ti to ukážu trošku tak z dálky. Možná, že potom... Ha, tak a říď. Který to je? 51, že? Já to vím všecko. Je Commodore vlastně. Commodore dokonce. To je Commodore? 54. Ty jsi nepozdravil ani, synek. Čest. Díka se dobrý. Ahoj. Počkej, já to asi otočím tu kameru, protože... chtěli jsme říct takovou věc možná, ne? Já jsem chtěl říct takovou věc, ale ty musíš říct něco za mě. Dneska je to totiž přesně 10 let. Dneska je to 10 let, hoši. 10 let, co máme tady ten kanál. Co jsem vylez z kanálu, takže 10 let na YouTube existuje retard. Žádná slava sice, ale nevadí. Pak je to dneska 10 let. Bych mohli ukázat, jak to bylo, jak jsi vylez z toho kanálu. To bychom mohli, no. Jak uvidíme, možná se podíváme i na to, jak jsem byl poprvé v kanále. Ale co jsem chtěl říct vlastně, že je to fajné, že to... že to někdo sleduje teda vůbec. Je? Že za 10 let 6000 odběratelů plus minus nebo kolik. Já se tomu teda hodně divím. Já se tomu teď divím a vlastně jsem i rád za to, že jsme nikde neříkali takové ty věci, které... To musí říct ty, protože já jsem říkal, že to nikdy neřeknu. Takové to, jak to říkají většinou ti youtubeři nebo tak, já nevím. Jak to... Takové to kouzelné zaklínadlo. No, řekni to. Ne, já to nemůžu říct. Já jsem říkal, že to nikdy říkat nebudu, že tak já to nemůžu říct ani do toho videa, ale určitě víte, co myslím. Ty vám to držím v levé ruce, hej. Prostě takové ty věci. No, jsme rádi, že vlastně... Ty jo, normálně úplně jsem dojatý s těmi 10 roky, že nemůžu ani mluvit. No, řekni to. Vlastně. Tady, proto je konec. To mám za co jsem rád, řekni. Ty to víš. To nemůžu říct. Já... Teď co máš úplně jiný problém. No, takže prostě takové ty věci, co říká... Ty jsi zjebl úplně fest? Takže Brašna, jedu pro naplast. Jak bych to řekl teda ještě jednou, se musím vykoktat už, nebo se z toho zblázní všetci. No, neříkáme prostě takové ty klasické věci, co říká každý takový, na začátku buď nebo na konci, a my to nemáme rádi, říkáme, protože... Říkáme, to je starter. To je starter, a prostě nikoho nenutíme do ničeho, takže když se nechceš dívat, tak se nedívej, a když se chceš dívat, tak se dívej, to je jediné, co vám můžu říct. Pane Sprajetu, máš to ti zůstalo ze střechy, synek? Takže ty jsi z Hacna vytahal starter. To je starter, jo? Taky měch. Jej normálně začíná podzim. Je to zlé. Zlé je to. Nevytáhneme tohle? Na 10leté výročí? Já si myslím, že Jeep bude určitě někoho zajímat. Hudson nikoho nezajímá, protože to je 51 a těch moc není. A Jeepu je víc, takže se na to podíváme. Ale první si dáme chlebíček. Hudson stejně nestartuje teďka. Takže... Jo, Hudson nestartuje, říkám Lary. Takže až bude startovat, tak se na něj někdy podíváme. Tohle startuje, tak se na to podíváme. Já jsem jaký tmavý. Tak na zdraví. Na všechny, co spravují auta a žerou chlebičky. Tipe mi, já mám úplně miluju tady ten humus, jak je na těch chlebičkách. To se dělá z majonézy a z mléka, teď to není vidět. Mrak cip, takže slavíme 10 let, hej. Nabřídila na tahošu. Pak vyjedem s Jeepem. Můžu? Můžeš. Kamerka červená, asi to nahrává. Ale chlebičky, že jsme požrali, hej. Sežral jsem, no fajně jsem to natačil, ale ta tvoje kamera nenatačí, tak... A teď natačí? Teď natačí, to GoPro. To se nějak nedáří dneska. Nefunguje technika.
Tak vrže. Dobrý. Dobrý. Takže krasavec venku. To je V6? Ne, to je 8 valec. A kolik to žere? Nevím. Začneme nějak postupně? Postupně začni, no. Žere to dosti málo, protože my jsme se hlavně vlastně dali na Mopary, že? Tu Jeep, tam Dodge. Ne, já jsem... To jste nejak v tom... Teďka na YouTube viděl takové video s jakýmsi Moparem a to jsem si myslel, že konečně to je pořádný Mopar, uh-huh. Protože to byl Dodge Duster, myslím, překopaný. Duster a mělo to celý podvozek to z Corvety a motor z Corvety, uh-huh. Takže už jsem si řekl konečně pořádný Mopar. Takže furt nic. Ne, takže furt nic. No. Furt nic, furt čekáme na pořádného Mopara, to zase budou keci. Budou, no. Že ne, my si samozřejmě děláme... Rasistí Moparovi. My si samozřejmě děláme ne, sranda. Sranda, všechno je to pěkné, chci všechno, co je pěkné, je pěkné. Máš doma pěknou, tak máš pěknou. Jak nemáš pěknou, tak máš stejně pěknou, protože tobě se líbí. Takže zase jsme vypočili akci. Drive Door Opel. Jasně, co to je za kram? Je to, píše se to Jeep, a je to teda Jeep. No. Rok výroby 2005, panové. Postav se možná, nebo pojď tady z té druhé strany, jak chci něco ukázat. Co tam vidíš? No, dívám se. On to tipnul, nebo dívej, zkus jako jenom, jo? Je tam, kolik tam je, 4,7? No, myslím, že jo. 4,7, jo? Říkal, že máme z druhé strany. Sen? Ej, by se zdal sen, že jsem byl každý na nějaké akci a říkal jsem, já se šrulám jak nožík od pomazankového masla a moja se tomu furt smála. Hej, to se mi zdalo vestu. Jsem někde říkala, ona se tomu úplně smála. Že se tu šrulám jak, no, jak nožík od pomazankového masla. Mm-hmm. Chápeš to? Ne. Dívej se na to, poslouchej. Co se mi na tom líbí? Nevím. Jak se to tak hýbe? Se hýbe? Válců prostě to tak hýbe s tým autem. Hmm. Úplně mi to svítí do očí, nic nevím. Já vypnu tam ještě zaběr na výfuk, jaký to má fajný zvuk. Myslíš tady na to černé? To je výfuk? Jo. Solidně ti kape z výfuka. Takže, jdem ven. Světla, samozřejmě Karel Páčka, klasika. No, to je Karel Otočka. Karel Otočka. Motor bude otvírat, to asi nikoho nezajímá, ne? Normální oplastovaný. Normální oplastovaný motor, Karel Pačka je tu. Motor Pačka, jsi tu otevřel, to jde nějak lehce. Aha, tak můžeme se na to podívat, že? Podívej. Všecko je tu původní, ne? Myslím, určitě. Co by se tu dělalo, že? Jaká renovace nebo tak u takých aut. Který je to rok, jsi říkal? To je 2005. Jo. 4,7, no, V8. 4,7, nevím, kolik to má koní. Hodně. Takže motor vypadá takhle. Klasika. Klasika. Jo, to je prostě, když chceš levnou posilovnu, tak asi jsem to úplně teď špatně zavřel, tu se pak dělají dolíky, no ale samozřejmě já jsem dolíky neudělal, protože mám měkčené ruce. Jo, pojď se podívat, že to mám měkčené. Čest. Mi nevadí dolík. Jaké povídání k tomu? Řekneme? Můžeš něco říct, já vůbec nevím o tom vůbec nic, interiér, je to hnědé. Jsou tři páky, jedna je ruční a tam to je na ty uzavírky. Flaster. No to je z duše z kola. No nevadí, to jsou malé věci. Tak je to staré auto, že? Jak není si někdo prdl, tak zrobil takovou tu Flaster. Ne, měl si pichlou sedačku, tak zalepil si. No, jasně. Normálně Vulkán a jedeš. Vulkán. Vulkán, poslouchej mě. To jsme byli na kole, co to tvoje kolo vůbec, už máš nějak zlepšené nebo? No mám ho složené, jsem zvědavý, jestli vyrážíš na tom, ujel 10 km, 10 km to si říkal v pohodě. 10 vole měsíci. Ne, ne. Budeš na jezdí furt jenom 10 km. Co jsem chtěl ještě říct jenom? Já nevím, co jsi chtěl říct. Je v tom plyn. Jo. Takže to je benzín na plyn. Je to benzínové auto. Na plyn. Na plyn, předělané, LPG. A je to lepší než nafta v dieslu? Nafta v dieslu není špatná, ale... Benzín na plyn je myslím lepší. Myslím si, že je to benzín na plyn je lepší. Jo, jo, je to čistější určitě. Je to určitě. Ekologičtější, no. A i úspornější, jak si penízky zůstaly, však dívej se. Já jsem dneska čepoval vlastně do Dodge jsem nečepoval, ale když jsem čepoval do tého bujka, takovou nazornou kasku vlastně, jo, tam plyn není. Takže zase bude, plyn ven, bez plynem do žití. Jo, já jsem to tehdy si říkal, tomu člověk musí dospět. Neříkám, že to je nějaká úplně hit parada, ale dívej se, jo, tu máš peníze.
Já si zakryju tu borůvku, bo to mám zranění, jak cip. Když načepuješ, jakoby... Udělám nějaký úplně poměr, nepoměr? Možná tak. Když načepuješ do takého bujka a máš nějaké peníze, tak ti zůstane tak. To je nějakých 24 korun třeba, jo? No a když načepuješ do takého, kde máš to, ten plyn, tak ti zůstane třeba i tak. Tak lepší už je jenom na elektřinu, jo? To ale. Nějakých, kolik to je, 70 korun, tam ti zůstane 44, takže nějaká úspora tam je. A mi zůstalo i ta, tím, že mám vlastně, jsem dneska čepoval i tam, myslím, nebo včera jsem čepoval do toho, to je jedno, kapsu mám furt prázdnou. Hej, tady ta informace měla úplně nulovou hodnotu. Tak, přesně. To jsem vlastně chtěl říct k 10letému výročí, že vlastně, když máš auto na plyn, tak to si ušetříš. To totiž nikdo neví. Jo. Protože všichni kupují nafty. Nebo... Nebo já nevím, prostě to je úplně jedno, je to. Si čemu chcete říct. Jasné, to, elektřina, to je elektřina, budoucnost. Ale když zas dojde, nebo tady ty, je nějaký... Ale jak ti dojde, nedojde, tak nic tě, máš dynamo, ne? Katastrofa, jako dynamo. Ale ty jsi katastrofa, tak nebude ani benzín. No tak začni hlavně ty kola robit, protože jenom na kole se potom jde dostane, že jo? Natoč, budeš šlapat, no, a budeš chodit pěšky. No, takže to je, jo, to je ten tvůj výfuk, no tu se čepuje normálně plyn. Jo, a proč? No, protože kvůli úspory paliva. A co kdybych tam omylem do toho nalil benzín? Představ si, tak to budeš kokor jak si, dej. To si snad ani ne, hej, nevím. Jo, našel se, jak oni už se, jak oni víš, že ti načepuju a to, tak vy to tu jemněte do toho, já to dávám do plynu. Vy to lepší jede. Ale a nestalo se ti na benzínce nedávno, já jsem tě totiž potkal na benzínce, jak na plyn, a ty si lítal s tím nesmyslem, tak jak to bylo v tom. Teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenoval ten Lucie Postrach ulice. A jak tam byli ty Ferdinandi, nebo co to bylo, a oni utíkali s tím na tom miniku, on tam šel na tu benzínku a jsi to neviděl. A ten vyčepní, ale ne, to si pamatuju z dětství, protože tam byl Mini Cooper, že? No a teď on chtěl načepovat ten benzín a nemohl, protože mu furt utíkal ten uzavěr. Jo, aha, něco se vzpomínáš si, jak to jezdilo na té střeše, tak. No, jestli se ti to nestalo právě s tím plynem, ne? Já jsem s tím ještě nebyl na plyn tady s tím. Utek. Byl a tam to mám zase trošku jinak. Tam nemám takový ten, tam mám zase taky šrubovací. Ale může se to, jo, může se to může stát, se to stát, jo. Já jsem dobré, a ještě se ti teda omylem nestalo, že bys načepoval plyn do toho. Než se stalo raz, že jsem načepoval na do benzínu, tak jsem nechtít načepoval naftu. Do plynu. A naštěstí do toho plynu, takže ono jsem tu nádobu odpojil, jo, vylil jsem to. Tu naftu. A je to jednodušší, protože ta nádoba je v kufru a je to jednodušší, takže když se splete, že je jednodušší a lepší se splest. No to je zase o ničem. Úplně sračky, no, jsem chtěl říct takovou věc, že kolegovi, co má, řeknu, už byla i na videu, no to je jedno, má V8 Passata, tak on má, ten plyn ještě tak vychytaný, že on startuje i na plyn. Nevím, jestli to je dobré pro to auto nebo ne, to už je otázka, ale si představ, že mu odešlo palivové čerpadlo, jakoby na ten benzín, nádrží. A on díky tomu, že startuje na plyn, tak si představ, že se dostal domů, protože jo, ten plyn vlastně zachránil. Máš dvojí palivo, jo, a ta porucha na tom benzínu ho zachránila, teda... To je dobré. Zachránil ho ten plyn, hej, ochu, dneska nemůžu mluvit, protože mám ruku za zadama. Zachránil ho plyn, to jsem ještě neslyšel. Zachránil ho plyn a ona jí dost prdí, to nevadí, zdravím tě, oťas. Každopádně ten plyn je dobrý i k tomu, že... Já nevím k čemu, prostě, ty vole, nevím, jako k čemu je dobrý plyn. Dneska tady máš takový monolog, no. Ti do toho moc nezasahuju, 10 ne, minut dneska o ničem. Dneska mluvím já, už je 10 minut? Vidím, no, 9, 23. No, takže s plynem je to těžké, jo, protože platíš zálohy doma, já nevím, jestli máš přes ČES nebo přes co. Co hlížíš, tak opročku. Dívám se, tam Hero 4 už stará ta kamera, uvažoval jsem, že bych ho prodal. Prodej, třeba to někdo koupí. Kdyby někdo chtěl, tak nepoužívala, ale já to myslím vážně, já bych chtěl tu novější, tu Hero 5, já nevím, 5 nebo co to je. Ono už je celá ten obal, má to tam takové nějaké jiné věci už. Asi jo, no. No. Takže tak, no jo, kdyby někdo chtěl po retardovi kupročku, tak možná to bude mít i... Otisky prstů od retarda. Prstu, no, spíš moje. Takže, no, spíš tvoje. Takže, polohy, kolik to máme poloh? Já už jsem si vzpomněl, že tam lítal ten pajtaž s tím. Ale nevím, že to byl Mini Cooper. Červený Mini Cooper. Myslím, ti zůstávají. Subaru má nějaké tři, ne? Myslím. Co? No ty polohy, ne? Jaké že polohy? Tady toto. Tak zrobíš. Jedna, a na co ti to je? Já nevím, ale myslím, že Subaru nějaké má tři. Nebo aha, nějaké auto má tři polohy. Tohle má jenom... Já jsem si myslel, že to má Lambodors právě tady to. A nemá, jo? Cože to? Lambodors. Co to je Lambodors? Ježíš, no že se ty dveře otvírají jak na Lambu. Jo, Lambodors! Já jsem myslel, že ty myslíš jako Lambodors jako tu stavebnicu.
Laborors. Jakou stavebnicu? To je nějaká stavebnice? Jasně, Laborors, točíme se do kola. Hej, tyjo, kola jsou trošku taky ulezle, lak z toho leze. Zas mluvení jenom všude okolo, dokola, a ne o tom, o čem máme mluvit. Mm-hmm. Taky zajímavé auto tu je podle mě. Pěkná černá barva. Jak ty se měl přihlásit do autosalonu, až budu dělat konkurs na nějakého redaktora nebo podobného pajtaša, tak bys se mohl přihlásit. Jo, kdybyste chtěli to, no určitě se na to dívá Česká televize, no. Jasně. To je, jo. A někdo, jestli je v televizi, tak klidně není problém mě tam dostat. No, ti tam hned dostanu. Není problém mě tam dostat. No takže dívej, to z té strany nenatačí kurva furt měj. Na to štál, A to všichni znají, normální Jeep, Grand Cherokee, vole, černý, jezdí po cestě milion, jsi neviděl nikdy Jeepa? No tak viděl jsem na obrázku třeba. Hmm. Jo, takže tu je akorát taká menší vada, to se prostě stane, nestalo se to nám naštěstí. Já myslím, že to tam je schválně. Možná, že jo. To schválně udělal někdo, protože aby si poznal toho Jeepa, když přijdeš na parkoviště a stojí tam 10 takových stejných, tak aby si se poznal. To si vlastně prokopnul někdo takhle, slušně. Já myslím, že to je dobré poznávat ty znamení. Jo, jo, pěkně. No takže to jsme tak všechno chtěli asi říct, to nejdůležitější, co jsme řekli, že to je na plyn, úspora paliva, to jsem vám ukázal, kolik ušetříš, když jezdíš. Potom se můžeme ještě pár i na Vectru, ta dlouho nebyla, ale pojďme se podívat. Nechceš ukázat, jak to máš ten platík? Ne, čím dál tím lepší to je s tou Vectrou. No. No. Pojďme od toho. Tématu. Půjdu tady k tomu. Já bych to možná ukončil. Jo. Můžeš teda říct, můžu, že... Můžu říct teda jednu věc, to auto je na prodej. Jo. To jsi chtěl říct, nebo ne? Já jsem to nechtěl říct, ale můžeš to říct. Takže kdyby někdo měl zájem, tak už máme na prodej kameru, vole, auto. Hm? Co ještě? Ne. Tu břízku možná, jestli někdo chce. Hm. Ne, je to opravdu, je to na prodej, no. Fakt. Jo, já ti věřím. Myslím, že tam byla cena, nejsem si úplně jistý, to se když tak dá nějak ještě zjistit, 115, bude to víc zrci. 115 tisíc nějak tak, myslím, že přesně bylo řečeno. Jo, je to pěkný stav, je hezký. Myslím si, že vzhledem k tomu, že tam je ten plyn nebo LPG, jak se správně říká, vzhledem k tomu, že jsou ty auta i mnohem drahší, tak si myslím, že to teda vůbec není špatná. Jako, je to takové, jaké to je. Tak, jak to je prostě. Černé, no. Černé. No. Jo. Jdem to projet? Mě se ani moc nechce. Můžeme tady kusek jenom vyjet z baraku, já to nemusím vůbec zavírat. No ne? Jo, tak do toho se jde. Jenom tu nebude nikdo, nějak laborovat. 13 minut, no, tak je vidět, pecka. Že to jede. No, přece jenom... Benzín je drahý. Já teď právě pojedu na benzín. Já ho se nevyjedu, vole. Ale... Má to servo úplně parádní, já třeba nechápu, že ten Mopar vlastně, nebo ne Mopar, že tu ta dočka třeba ten Intrepid, nebo jak se to jmenuje? No tak to najebat si do toho ještě, že? Najebej, to bylo dobré na videu. Cherokee 47, no jo. Je to takový příjemný povoz, bych řekl. Aha, učil tu nevědu, je? DVD off. Performance. No, takže tu můžeš vidět, že to auto jede velice pěkně. Už to někdy řídil? Jo. Jsi zkušený docela. Pasat se asi... Pasat? Toto. Pasat. Tu se nemusíš pasat, protože... Ne, když máš pasat, tak se nemusíš pasat. Jo, to ti každý policijní strážník řekne, že se nemusíš pasat. Zbírá se to solidně. Zbírá se to solidně, kotary to taky dobře přejíždí, já to rychle otočím. Asi. Když, co by se tam mohlo stát, ne? No, tak... Těch 3.2, co je v té dočce, je hodně o ničem. Ten šestý válec prostě... Jako, není to špatné, mi to stačí. Nevím, kolik to má, 245 koní. Tohle to bude být, myslím, si, skoro 300 možná. Tohle nemá přesně, 300. Prostě, fakt, jsem se ptal na to. Koho jsi se ptal? Jivuša. A Jivuš kecá. No, tak musím říct, že to fakt nejde moc špatně. Ty vole. Ale 300 to nemá. Ne, 300 ne, jestli 260 asi, jestli to má. No, to bych tak, tak si typnul. No tak sedí i podle toho, že? Jak to tak. Jo, jako fakt. Můžeš hodit záběr ještě tady jednou na ty budíčky třeba, když tomu přijde, no to stejně rukou neudržíš. Nevadí mi.
takže fakt to není špatné. Projeli jsme to aspoň trošku, nemám moc čas. Musíme tady sklidit ten bordel. Musíme to schovat všecko. Ale vrže čudlík. Vrže čudlík, ale to nevadí. Už je 5 hodin. Ne? A už je 5 hodin. Čekaj, já ti posunu tu bránu. Trošku bránku, prosím tě. To nejde. Nejde, že? Už jsem se lépe najet. Jo, tam je dost místa. To vyjde. No, to vyjde, ale já tam mám vepředu bujka, ne? Rozumíš? Mi nevadí, že máš bujka vepředu. Mám, že tuto vyjde. Dobré. A ani jsme nic neodřeli, takže auto je původní, pěkné, funkční, koženka, světle šedá. Hněda, ne? Hněda, co jsem to řekl? Světle šedá. Světle šedá. Ty si lehce barvosti. Já jsem si vzpomněl na toho, víš, v Mopar jsem si vzpomněl na Darta. Zdravím, Martina. Ať to jezdí, synek. Ať to jezdí, čus. Paně to rozleštil. A máš světle šedého. To bylo otevřené. To bylo zavřené. Ty okna byly zavřené? Jasné. Ať se to nepráší, ne? Takže my se s váma učíme. Teď je to jak cip, něco tady prdí. To bude asi brašnová prdel. A já se budu rád pivo, protože dneska je to fakt 10 let. Tu to budu říkat dokola, ale je už to nějaká doba. Super. Jedem, není čas. Jsem z toho trošku smutný. Jo. Že to tak letí, víš? Myslím, že mi bylo 24, když jsem tam jakoby... No ale založil, jo, pravda teď... je, že kreten si byl stejný před těma 10 lety. Jo, to se moc nezměnilo. Nezměnilo. Dobré, já si jdu trošku pročistit žaludek, vyčistit zuby, jo, vybělit a uvidíme se u dalšího videu, ale po tady tohle možná... Už se neuvidíme. Asi ne. Čest. Takže zdar. Nazdar.